Micron Plus, jen to zkus. Vše pro kvalitní leštění. Velké zásoby kvalitních materiálů poskytují možnost vhodného a rychlého výběru pro výrobu leštícího sortimentu. Látky jsou pečlivě vrstveny do vějířů, což zajišťuje vysokou kvalitu leštících kotoučů. Ručním vrstvením a pootáčením pracovních listů se zaručuje rovnoměrné opotřebení kotoučů a dosažení vysokého lesku. Hustotu šití je možno zvolit na základě přání zákazníka, přičemž se docílí různých tuhostí leštících kotoučů. Ořezáváním kolem středového bodu se zaručuje minimální obvodová nerovnost výrobků. Při výrobě stěrek je používaná 100% bavlna, která zaručuje tepelnou odolnost a vysokou savost výrobků. Vhodným ořezáním se docílí minimální prašnost a nulové zanechávání stop používaného materiálu. Společnost Micron Plus dodává kompletní leštící sortiment, včetně brousících a předlešťovacích materiálů, přičemž šetří váš čas při vyhledávání dalších dodavatelů pro vaši výrobu. Micron Plus, jen to zkus, váš partner pro kompletní leštící sortiment.